Dneska nás pričeká celkem zajímavý free-to-play update. Má tu být pri úplně free Titanic, které budete moct získat zadarmo. No a na to se samozřejmě dneska koukneme, protože tohle se moc často neděje. Tak no a klasicky tady jsme zase u changelogu, takže máme tu Summer Part 3, což je vlastně třetí část už tady tohle obřího eventu. Free-to-play Titanic Cat, tohle je asi největší tahák tohle updateu, že jo, protože kdo by nechtěl free Titanica úplně zadarmo. Máme tu nějaké nové vajíčka klasicky, nějakou novou čestku, potom tady máme nějaký nový event, Arcade Petty, Claw Currency, takže nějaká nová měna. Máme tu i samozřejmě nějaké nové pety, nové huge, to už samozřejmě můžeme odvodit z těch vajíček. No a dokonce tady máme i Season 2 Merch Huges, takže asi už budou normálně tady ve hře. Víte, super nejsem jistý, jestli jsou ty Season 2 Huge Petty, jako kdyby co si můžete koupit v Americe, anebo jestli to je něco jiného, teďka upřímně nevím, takže když tak na to přijdeme. Už tady hnedka vidím, že tady máme nějakou novou měnu. Upřímně nevím, jestli je to ta Claw Currency, myslím, že to je něco jiného, něco zajímavějšího. Máme tu samozřejmě nové rewardy, no a fakt, že jo, to je nějaká nová měna, Claw Token, a asi se to dá získat jenom z tady tohle Season Passu, nebo Battle Passu, nebo prostě Summer Eventu, jak tomu chcete říkat. A mají tady tohle nové vajíčko, Sandcat, no a to můžete získat tady zase v tom Battle Passu, ale jinak asi nic extra nového tady v tom Battle Passu nebo Summer Eventu nevidím. Každopádně tady je něco hodně zajímavého, no a tohle dneska potřebuju zkusit, lidi. Vy vlastně tady za ty tokeny si můžete koupit tady tuhle mašinu asi, no a funguje to vlastně i jak v reálném světě, že tady mačkáte asi ty tlačítka, no a prostě tak to ovládáte, takže já to fakt chci zkusit, víte co, jdem na private server. Tak, jsme tady na mém private serveru, je to tady klidnější, tady mám nějaké své fanoušky, ale to nevadí, snad nám tady nebudou krást tuhle mašinu. No a jdeme si zahrát, lidi, jdeme si zahrát, jeden token, jdeme to zkusit. No a teďka tady musím hýbat s tady tímhle a máme to 30 sekund, ok, co tady je všechno, co tady je, vidím tady něco 10x. Potom to je nějaký pěti, jo, já nevím, co se mám vybrat, ach jo, ok, zkusíme to vzít k tomu zelenému, jo, tak, no a teďka asi dolů, že by dolů, zkusím to dát dolů, ale to nejde, ach jo, ok, tak asi budeme muset čekat, než to samo spadne dolů, takže teďka by to mělo být nasměrované to 10x, takže schválně, no a co nám to dá, ok, dá nám to úplně nic, cože, nám to prostě nedalo nic, ok, tak tady ten automat je teda pěkný skem, lidi, jak v realitě, je to pěkný skem. Jako jo, asi kdybych dal tu páku nebo prostě tady tohle chapadlo doprostřed, tak bych něco viděl, ale já jsem to dal úplně tady špatně na bok, takže to je moje chyba. No a hnedka tady máme další tenhle token, hned první úroveň, takže víte co, já tady zničím tři pomeranče, no a jdeme na to. Tak, tři pomeranče zničeny, no a máme další token, jdeme si zase zahrát tady tuhle skem mašinu, ty jo. A už tady jsou moji fanoušci, a jo, já fakt se nechci čekat, že to dohraju. Doufám, že to dohraju rychle, že mi tady nebudu předbíhat. Ale Fatbaku, tady se stojí řada, jo, tady se stojí řada, kámo, že běda, jestli mě někdo předběhne. Tak, jdeme rychle zmačknout to tlačítko a to někdo další hraje, co to je? Ok, teď jsme na řadě, takže já to jdu teďkrát někde doprostřed, jo, lidi, jdeme teda někde doprostřed, uvidíme, jestli nám to něco vezme. Tak, tady je toho podle mě nejvíc, tak, teďka to máme úplně v centru, i když nemáme, takže já to ještě posunu tady více do středu, no a tady, jestli nám to nic nechytne, tak je to fakt skem. Tak, no a máme tady nějaké vajíčko, jo. Máme tady nějaké vajíčko, takže uvidíme, co nám dá. No a dal nám to Arcade Cat, ok, jako to jsou asi nějací nový peti. No už jsem to pochopil, že jo, vy tady máte různé ty vajíčka a třeba to zelené vám dá 10 vajíček, to žluté 5 vajíček, to červené jedno. A potom tady máte ještě nějaké giftíky, nějaké peti, takže jo, je to fajn, lidi, když plníte tady tenhle Summer Event, tak se to určitě vyplatí. No a vlastně jinak to ani získat nemůžete, protože potřebujete ty tokeny. No a aby samozřejmě celé video nebylo jenom o tom skemovacím automatu, tak se konečně jdeme podívat na část 3 v tomhle Summer Eventu. Máme to už tady, takže jdeme si to tady všechno odemknout klasicky. No a tady na tuhle poslední lokaci nemám. OK, takže asi chviličku budu muset farmit.
Jo, a dokonce Preston tady dal ty tokeny za boxy. A jo, on pak chce vydělat na vás co nejvíc, ale určitě si tohle nekupujte, to se vám určitě nevyplatí, jako nenašel jsem tam nic zajímavého v tom automatu, možná tam něco je, na to se ještě koukneme potom na stránky, ale jestli jsem to pochopil správně, tak tam vlastně ani nic zajímavého není, takže se to absolutně nevyplatí kupovat za boxy. A jako jo, no, tady už v téhle lokaci vám řeknu, že ty čestky jsou docela silné, ale dává mi to 100 milionů, takže za chviličku se odemkneme tuhle novou lokaci. Tak, máme to tam, máme 1,5 bilionu, no a tady se tady nachází ta nová čestka, zkusíme, kolik má damage, no a má jako hodně hápek. Vypadá to tady ale každopádně hodně zajímavě, tady tenhle pet vlastně ve tvaru slunce, to se mi strašně líbí. No a ta čestka dává docela rané, jak se koukám, tyjo, 600 nebo 500 milionů za jeden tik. Takže určitě s penězma nebudete mít asi problém v tady tomhle updateu. Každopádně, když už mluvíme o těch penězích, tak se jdeme kouknout, kolik stojí tady tohle nové vaj... A jo, cože, on ho už někdo hečnul. Tak se si taky, že to nemá, byl týpek tady, že už hečnul, ale to je tady dané normálně v té hře, takže to je dobrý, ještě ho asi nikdo nehečnul. Ale každopádně tady teda máme to vajíčko, kde se nachází úplně free titany, které můžete získat i vy. Je na to teda 13 dní lidi, na to 13 dní, takže tady tenhle Titanic podle mě bude docela málo zaslý, protože jich bude hodně, ale každopádně vám doporučuji teďka hodně otevírat tyhle vajíčka. No a myslím si, že za 13 dní máte fakt velkou šanci dostat toho Titanica. No a když už ho nezískanete, tak podle mě na 100% získanete alespoň tady tohle huge peta. Takže za mě úplně skvělý update, tady tenhle update je fakt dobrý, protože můžete získat hodně cenného peta zadarmo. No a vy, co právě jste nikdy neměli třeba Titanica, nebo vždycky jste ho chtěli získat, tak teďka máte úplně největší příležitost, takže určitě rozhodně farměte. No a pokud si chcete ještě zlepšit farmení a farmit třeba na více účtech najednou, tak si stáhněte Multiple Roblox, díky kterého můžete zapnout více Roblox účtů naraz. Odkaz vám dám tady dole do popisku k tomuhle videu, takže si to určitě stáhněte, pokud chcete získat tady tohle peta, no a přeju vám hodně štěstí. Jinak ostatní vajíčka tady máme úplně normální, nějaké nové pety, upřímně mě už ty nový peti ani nějak nezajímají, to ty mythicalové, mě už zajímají jenom huge peti a titanici. Ale pokud máte třeba slabší pety, tak vás to určitě potěší, že ho budete mít zase něco silnějšího. A mezi tím, co se tady vlastně mluvím sám pro sebe k vám do mikrofonu, tak už mám 10 bilionů, no a tohle vajíčko stojí jenom 60 milionů, takže to fakt není vůbec nic těžkého si nafarmit na otevírání tohle vajíčka. A třeba když farmíte přes noc, tak si akrát dáte pety tady na tuhle čestku novou, no a farmíte a vlastně vám nedojdou peníze, protože farmíte dost rychle, no a zároveň vlastně otevíráte tady tohle vajíčko. Jdeme se ale ještě rychle kouknout na stránky Big Games, jestli jsme náhodou o něco nepřišli. Tak, jsme tady, no a máme tu teda World Expansions, co jsme se koukali, máme tu toho free to play Titanica, jako to se fakt přesto mi povedlo, jo, ještě to řeknu znova, protože tohle je fakt super věc, kdy i obyčejní hráči můžou konečně získat Titanica úplně zadarmo. To mi upřímně na téhle hře chybělo, protože jediný Titanic, který se kdy dal získat za free, byl úplně první Titanic a to byl Titanic Jolly Cat. A šlo to jenom na 2 nebo 3 dny, myslím. Buď 2, 3 nebo 4, fakt teďka nevím, ale šlo to úplně na krátkou chvíli. No a tím pádem teďka máte i dost času na toho nového. Jsou tu nový Sandy Peti, 7 nových petů, z toho jeden nový huge pet. Samozřejmě tyhle nové vajíčka, potom ta čestka, no a teďka tady máme tu Claw Machine. Samozřejmě je to limitované jenom na tenhle pár 3, takže asi po tom eventu už zmizí navždycky. No a obsahuje teda diamanty, arcade pety a arcade eggy, co jsou teda ty vajíčka, že jo. Tady tohle jsou ti peti, co vám můžou padnout z toho automatu, takže tady máme vlastně novou catku, tyjo, novou huge arcade cat. No a potom tady tyhle další normální peti, což mě upřímně moc nezajímá. A OK, tady jsem se v něčem spletl, protože ty čísla to nejsou ty počet vajíček, ale to je šance, jakou máte na toho huge peta. Takže vlastně, když chytíte vajíčko 50
50x, tak budete mít 50x větší šanci, což je super. Ale jak už jsem říkal, ta mašina je fakt celkem skem, takže nemusíte chytnout nic. No a hlavně lidi, hlavně si to nekupujte za Robuxy, protože to je za mě úplně největší blbost. To už si radši kupte ty normálně exkluzní vajíčko za 400 Robuxů, no a třeba vám padne Titanic a budete to mít 100x lepší než tady tenhle token. No a ještě tady máme nového dalšího YouTubera a to je Sandcastle Huge a vlastně ten se ani nevím, kde se nachází. Jo, ten se nachází v tom novém vajíčku, jsme si i říkali, co je v tom Summer Eventu. No a tohle jsou ti Season 2 Merge Huges. Jo a říkal jsem to správně, ti se teda dají sehnat ve Walmartu a v Targetu, což jsou obchody v Americe. Nevím, jestli nějaký takový obchod existuje i v Česku, myslím, že zatím v Česku tady tyhle obchody nejsou. Možná třeba ten Walmart, ale upřímně jsem neslyšel, že by to bylo v Česku, takže určitě asi nepočítejte s tím, že si půjdete někde do obchodu koupit tady tyhle plišáky. No ale tohle je asi nějak všechno v tomhle updateu. Abych to nějak zhrnul, tak tenhle update se mi fakt líbí, hlavně kvůli tady tohle Titanica. Upřímně i já se ho asi budu snažit získat, protože kdo by sakra nechtěl Titanica úplně zadarmo. Teďka se Titanici pohybují s cenou okolo tak 11 trilionů, 10-11 trilionů, takže pokud tady tohle hečnete, tak si myslím, že to nebude stát tolik, ale furt podle mě nějaký ten trilion, jak si vyděláte. No a pokud to samozřejmě budete chtít prodat za reálné peníze, tak to určitě taky půjde, ale nebude to tak drahé třeba za 10 tisíc, ale bude to třeba jenom za 5, ale i tak prostě se to vyplatí, takže nezapomeňte hečovat, no a přeju vám fakt hodně štěstí. Každopádně pro tohle video by to bylo všechno, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, můžete dát like, odběr a napsat do komentářů, co si o tomhle updateu myslíte vy. No a já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.